Názvím dnešního videa, kde si dáme takový mírně edukační video a chci rozebrat nejhorší věci, co lidi dělají ve fitku. Takový to, s čím se jako setkáváte fakt často a co nepatří do takový ty gym etikety, takže fakt často se s tím setkám a nepatří to sem. Takže to rozeberu, mrknu tomu úvodu a enjoy. Že bod číslo 1 bude nevracet závaží. Setkám se s tím často, asi spousta z vás, a nerozumím tomu. A hodně se to stává třeba u takových leg pressů, u takových věcí. Často lidi si naloží leg press a sundají třeba jenom půlku, nebo tam prostě nechají pár kotoučů. A já si říkám, proč? Takže prostě vždycky to uklízíte po sobě. Je to hrozně, je to otravný. Nesnáším to třeba u deadliftu, když jdu třeba 300 deadlift, tak mě čeká najednou prostě 14 kotoučů, to musím sundat. Myslím, že je 14. Myslím, že jo. A je to prostě otravný, ale patří to k tomu, takže prostě, když jste doma a uděláte si bordel, tak ho potom uklidíte, to je to stejný tady. Takže prostě uklízet vždycky kotouče, jakýkoliv. Závaží nebo nějaký lana a kladky, všechno prostě uklidit. Respektujete tím ostatní, neblokujete tím něco, protože když potom holka půjde na leg press a budete mít najednou 100 kg naloženo, tak prostě nepůjde rovnou na to. Takže uklízet závaží. Bod číslo 2 bude rušit někoho uprostřed série. Je to prostě takový, když má jednu sérii, tak to respektuju. Když se třeba chci zeptat, kolik má sérií, nebo jestli jede tohle, jestli jede tamto. Prostě počkej, až jede ten člověk, až se trochu vydechne a pak se zeptám, jestli tam ještě jede, nebo kolik tam má sérií, nebo tak. To samý třeba někdo z vás třeba chce fotku se mu, nebo tak, tak nedělejte to uprostřed série. Počkejte, až dojedu sérii a pak klidně přijďte. Vůbec mi nevadí potom, tak já budu takový zadechaný, spocený, ale nevadí mi to, ale nedělejte to uprostřed série. Respektujte člověka, když má tu sérii a nech toho jet. To se pojí na takový ty špekulanty, co třeba někoho pozdějí ve fitku a pak hned rozvíjí konverzaci. Prostě člověk chce cvičit, má třeba nějaký pauzy, který dodržuje a tím to narušíte. Takže respektuju takový ten prostor v tomhle tom. Bod číslo 3 bude nesmát se ostatním. Já už jsem třeba někdy stalo, že jsem byl s kamarádem cvičit a třeba někdo jel fakt nějaký hodně bizární cvik, nebo to vypadalo hrozně divně. Fakt spousta věcí se mi stalo, že skákal prostě do boxovacího pytle, nebo jednomu jsme říkali Spiderman, protože fakt vždycky stavil šílený věci a les tam po těch hrazdách. Fakt to je takový spíš jako usměvný, ale myslím smát v tom smyslu, když třeba bude někdo ve fitku, kdo třeba je obézní a někomu se mu směje, nebo cvičí špatně technicky a někomu se mu směje, nebo to natáčí, to je nejhorší, to je. Setkám se s tím na TikToku, že třeba někdo dělá fakt bizární cvik a člověk jde a natočí to, rád to na sítě, místo toho, aby mu prostě řekl, hej, děláš píčovinu, přestan to dělat, ukážu ti, jak to má dělat. To je cesta, ne, že to natočíš, nebo se mu směješ. To samý, spousta lidí třeba, to jsou právě obézní z tohohle, podle mě mají komplex, že se třeba bojí, že se lidi budou smát. Naopak, já když vidím někoho, kdo má váhu a jde do toho fitka a prostě maká, já ho maximálně respektuju. Je rozdíl, když má někdo třeba nějaká holka přes 100 kilo a prostě kašle na to, nechá to zajít dál a dál a zakrývá to na body positivity, to je horší případ, ale když tahle frérka půjde do fitka, bude makat kvůli sobě, prostě ne kvůli ostatním, aby se cítila líp, protože nejde jenom o ten vzhled, ale o zdraví, tak má ultimátní respekt. Takže nesmíte se lidem ve fitku, nepatříte do toho. Bod číslo 4 bude radit ostatním. V každém fitku jsem se setkal s tím, že tam je takový týpek, nebo nějaký trenér nebo tak, což je hrozně špekulant a prostě vždycky přijde a poradí ti. I když třeba si o to jako nezažádal. Je něco jiného, když člověk cítí špatně a poradíš mu, ale jsou takový lidi, kteří prostě mají tendenci každému radit. I když třeba člověk jde nějak správně, nebo nějakým svým stylem, nějaký svůj styl tréninku, že třeba má dlouhý pauzy, takže je powerlifter, že je bench press, nebo deadlift, nebo dřepy, on potřebuje vyloženě delší pauzy, řekněme třeba 5-minutový pauzy. Ale když je špekulant a řekne mu, hej, dlouho odpočíváš, potřebuješ intenzivní trénink, aby si prostě měl větší gains. Ale to je zase styl tréninku jiného člověka a ne toho powerliftera. Takže neraďte zbytečně lidem, když se o to prostě zažádej. Kdo si nebude jistý, tak se zeptá a on na něm poznáte, když prostě fakt tápe a neví, jak to chytit nebo tak. Poznáte to prostě podle řeči těla. Nebo podle toho, jak tam kouká a je se takový nejistý. Takže neraďte, jak má to není potřeba. Je to spoustu nepříjemný a každý si prostě cvičí svoje. Bod číslo 5 bude nepoužívat rukavice. Chápu, že třeba holky chtějí prostě čistý hezký ruce a nechtějí to používat. Chápu? Nebo někdo z kluků, kdo prostě potřebuje, řekněme, fakt být jako zručný s těma rukama a potřebuje mít fakt v pohodě žádný mozoly nebo tak. To chápu, ale hoši, prostě když cvičíte, tak prostě potřebujete chytit to železo pevně, dejte si prostě křídlo na ruce, magnézium a prostě chytit to pevně, potřebujete
mít pevný stisk, pevný úchop a líp provedete ten cvik. Takže vykašlete se na rukavice. Zároveň to vypadá vtipně. Jediný, kdo má právo použít rukavice, byl Ronnie Coleman. Ronnie Coleman občas použije rukavice, ale to je Ronnie Coleman, on může cokoliv. Bod číslo 6 bude logicky špatná technika. Spousta lidí jde do fitka a cvičí špatně, ačkoliv kdo začne, doporučuju mu fakt vzít nějakého trenéra. Jenom aby ho naučil základy, jak vůbec má stát, jak má zapojit chodidlo, jak má zapojit střed těla, jak má stabilizovat lopatky, jak má celkově technicky cvičit. Je to tomu jenom měsíc. Prostě bude to stát třeba nějaký peníze, ale je to investice do vás a tím se odrazíte od toho, abyste mohli cvičit správně. Takže když si nejste jistý, cvičte s někým. Nemusíte mít kluzně trenéra, ale třeba někýho známého, který cvičí a ukáže vám, jak na to. Špatná technika. Postupem času pak bude mít takové následky. Že budete mít třeba nějaký zranění nebo nějaký skoliozy a vyřezlý plotínky, takže techniku fakt dbejte na ní. Po číslo 7 budou nesmyslné cviky. Hodně lidí snaží prostě dneska skrz sociální sítě najít úplně nějaký exkluzivní cvik, kterým zacvíte ten sval líp a hodně holek používá stroje na ramena a jedou tam zadek a mají stroj na záda, použije tam zadek, prostě u všeho jedou zadek. Nekomplikujte to, fakt. Držte se základů, základních cviků, těch compound movements, což jsou prostě cviky s volnou váhou, technicky správně. A dejte si třeba jeden cvik nějaký, který vás zajímá, který vás baví a je nějaký, jakoby, nějaký obměnění toho tréninku, ale nepřekomplikovávejte to. Je to fakt úplně, držte se základů. Hodně lidí snaží najít úplně něco speciálního, co bude jako průlomový a budete mít větší gains. Není to takhle, fakt základy. Mrtvý tak, bench, deadlift, doplňky k tomu, plus nějaký třeba stroj. A that's it. Bod číslo 8 bude flexit před zrcadlem. Chápu, když je někdo nějaký kulturista, ty flexíš před zrcadlem, že jo? Vždycky. Ježišmarja. Chápu, když je někdo nějaký kulturista, co prostě potřebuje si zkouknout ten posing, zároveň je to třeba doplně k tomu tréninku, že prostě tam je jakoby ta zátěž, ta statická, že třeba po sérii, to už je doplně k kulturistice, ale často se setkávám s tím, že někdo fakt cvičí a prostě po té sérii se teď pozoruje a flexí před tím zrcadlem. Vypadáte u toho jak dementi, prostě to takhle. Jakmile nemáte nějaký závory jako kutisky nebo tak a je něco jiného dát jako nějakou jednu pózu hitnout během toho tréninku a jet si svoje, ale fakt jsem se setkal s tím, že týpci třeba po každé sérii prostě šli před to zrcadlo a flexili a nevypadáte dobře. Takže je to soukromí, nebojte závodit, nebojte se sami, tak to je něco jiného. Bod číslo 9 bude cvičit v pantoflích. Setkal jsem se s tím strašně moc krát, že lidi se cvičí v pantoflích. Věřím, že to je určitě komfortní a je to hrozně super, ale od toho chodidla od té klemby se odvíjí strašně moc věcí a pantofle vám to fakt nestabilizují. Takže když už někdo třeba cvičí tak, že má pantofle a sundá je na ten cvik, že třeba jenom má ty pantofle nějaký přechod od stroje ke stroji, to je v pohodě. Vždycky lepší volba cvičit bos než pantoflích nebo ve špatné obuvi. Ono se to postupem času bude zhoršovat a akorát budete mít větší problém, protože od chodidla se odvíjí všechno ostatní. Takže buď zainvestovat do bot, jako jsou barefooty, barefooty jsou geniální na tohleto, nebo nějaký metcony, ale barefooty jsou fakt jako nejlepší na tohle. A nebo prostě boss, ale pantofle ne. Setkám se tím často a není to úplně fajn, nejste na pískovišti. Bod číslo 10 bude, to jsme dávno točili vlastně s GBM takovou sketch a bude to takový ten naháč ve fitku, je to, nebo naháč v šatně respektive. Je to hrozně bizární, ale prostě chápu, jako jste v šatně, jak se prostě převlíkáte. A vždycky tam je ten jeden týpek, který se prostě převlíká a je vlastně furt nahej. A je třeba na mobilu a je furt nahej. A nebo pak, to miluju, když si nedá třeba ponožky, ale furt je nahej. A já super, to jsem vždycky chtěl vidět prostě. Když jste v šatně, se převlíkněte. Nemusíte tam běhat na tý, chápu, že to je prostě šatna a jsou prostě chlapi decit, ale jakože, když si týpek oblíká ponožky a většinou mu je mu třeba 60 let. Vždycky to dělají tyhle, ty nevím proč. A oblíká si ponožky a tím pádem je prostě bohnutej a je nahej a já super, to jsem vždycky chtěl vidět. A nebo jdou ze sprchy, sunujete ručník a jdou si foukat vlasy a jsou nahý. Hej, fakt se mi to stalo. Já nevím proč a oni stojí u toho zrcadla a foukají si vlasy a prostě jsou nahý. A já to nechci vidět, chápeš? Prostě to je hrozně komfortní. Takže jste v šatně, tak prostě jo, se přilíkněte, oblíkněte, nebo si aspoň dejte to spodní prádlo, decit. Takže tohle bylo těch 10 bodů, nebo 10 takových chyb, který často vidíme ve fitku a který prostě, když lidi eliminujou, svět bude hezčí, ale lidem se bude líp cvičit. Takže nedělejte tyhle věci, klidně napište ještě do komentáře, který tady chybí, který tam ještě měli být, kterým se často setkáváte, jakože třeba když se někdo potí, nepoužívá ručník, to je takový základ, že jsem ani nedával. Ale klidně napište nějaký body, co vás třeba ve fitku sferou. A to bude dneska všechno, dejte like, dejte odběr a uvidíme se příště.